Jakoby nestačilo s těma Star Wars věcma, co tady máme, jo, vyšla devátá, trailer na devátý díl. Máme tady trailer i na novou hru, Jedi Fallen Order, respektive teďka o víkendu byl asi nějaký event Star Warsácký. Já jsem viděl i něco málo, viděl jsem právě toho herce senátora na nějakým pódiu, asi při promítání traileru, nevím. Každopádně tady máme trailer na Jedi Fallen Order. Jo, prej to bude konečně dobrá hra ze Star Wars světa od EA, tak se na to pojďme podívat, ty vole, vypínáme hudbu a pojďme to očekovat. Já jsem hodně zvědavý, jak jako tohle bude. Respawn, ahoj, Apex tvůrci. But now, there are three rules to survive. Don't stand out. Ten hlas vyzní povědomně. I ta držka mi je povědomá. Trust. Není to náhodou herec Jokera? To bude Jokerino. No one. To už jsem někde slyšel. Gravity Falls Wipe. Whatever you do, don't. Ne, bobluda spadla. Oh boy, husina, ty vole. Kámo! Trust no one. Co? Trust. Yo! In the force. Kámo, husina jak kokot, konečně dobrá Star Wars hra. Ne, ne. Oh shit, to je všechno. Kámo. Všiml jsem si tady možná jedný věci, já to trošku zeslabím. Tady. Jo, tady je, tohle je klon ještě. No jasný. Emperor. Tohle to už jsou podle mě in-game animace. Jo, tak tohle je cool. Ale čum na tohle. Jo, takový pocit, že jsem viděl Jodu. Nebo Jodu, aspoň někoho z jeho rasy. Ne, tak to nebude nikdo z jeho rasy. To napravo jsem si myslel, že bude. Ne, to není on, dobře. Vsadím se, že tohle je hlavní záporák. A vsadím se, že to bude ženská. Protože emancipace je tak se... Ne, jako upřímně, já nejsem proti tomu dávat ženský do videoherního průmyslu, do filmového průmyslu, ale hej, poslední léta to je tak strašně na sílu. To samý tak strašně na sílu. Všechny postavy ve filmech dělají LGBT prostě. Jo, taky jsem slyšel, že Captain Marvel je prej lesba a že v budoucích filmech bude mít s nějakou ženskou Marvel postavou vztah. Takže třeba Captain Marvel a Valkyra se spolu budou muckat. Jo, já proti tomuhle vůbec nic nemám. Jo, jako v reálu, ale ve filmovém a herním prostě světě mně to přijde takový... Mně to přijde fakt strašně na sílu, jo. Jestli tohle to bude ženská postava, tak... Prostě OK, chceš udělat ze ženský záporáka, já to moc dobře chápu, někdy se to vydaří hodně dobře, ale někdy to prostě nepasuje.
Jo, a tady to prostě úplně nesedí, jako. Já si myslím, že v tomhle tom nejsem jediný, kdo to takhle cítí, jo. Samozřejmě to tak nemusíte cítit, ale... Tohle bude ženská, čum na to. Tohle bude ženská. Jak tady přistane, čekuj. Jo, tohle bude ženská. Malý ručičky. Jako OK. Už když prostě Rey byla hlavní postava, tak jsem si říkal OK, zvláštní, ale tak dobře. Jo. Tam mi to zprvu nesedělo, potom jsem se na to tak nějak zvyknul. Ale prostě... Tyve, já nevím. Já nevím, lidi, jestli jsem rád, nebo nejsem. Ta hra bude určitě super, jo. Trailer naprosto boží. Fakt jako, vypadá to hrozně dobře, vypadá to na konečně geniální příběhovou hru ze Star Wars světa. Já mám fakt jenom problém, ne s tou samotnou hrou, ale s tím, jak prostě lidi fakt extrémně na sílu táhnou. Ženský do hlavních rolí jako záporáky a takhle a jak táhnou LGBT postavy do tohohle z toho světa jako hlavní tyhle prostě, hej, chápeme se, jo, já jak říkám, nemám s tím vůbec žádný problém, když počkej, teď jsem se v tom hodně zamotal, prostě v určitých směrech, v určitých franchisech a v určitých filmových sériích mi to přijde hodně na sílu dávat tyhle postavy do hlavního vedení. Jo, rozhodně není špatného na tom, že ženský konečně dostávají víc prostoru. Já si myslím, že v nějakých případech je to naopak cool. Třeba v Marvelu mě to přijde hrozně cool. Jo. V Marvelu snad není žádná ženská postava, která by mě tímhle tím způsobem vadila. Jo, i ta Captain Marvel, dobře, u Captain Marvel jediný, co mě sralo, byl ten přehnaný marketing. Ale tak chápu to. Je to první solo film od Marvelu, ženský postavy, tak prostě potřebovali si nějakým způsobem zajistit to promo. V nějakých franchisech to funguje, v nějakých mi přijde, že to nefunguje úplně, každopádně to je věc názoru, já vám můj názor nechci cpát. Jestli s ním souhlasíte nebo ne, je to vaše věc. Jestli na to máte nějaký jiný názor, napište mi to do chatíku. A tak no, já bych to tady asi jako tohleto téma utnul, ten trailer je strašně hustý a těším se na tu hru. To je asi tak nějak všechno, hej.